den, právě začínají naše středočeské noviny. Vítejte a sledujte s námi, co je nového ve vašem regionu. Zvláštní vlak přijel do Stochova Ulán. Dostalo se mu patřičného uvítání. Šlo totiž o dobovou rekonstrukci prvního příjezdu prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka do Lán 11. srpna 1921. Z důvodu velmi suchého počasí hasiči stále nepovolili jízdy parních lokomotiv. Proto v čele vlaku vezoucím TG Masaryka byla dýzlová lokomotiva zvaná Bardotka. Tento typ lokomotivy jezdil v souběhu s parními lokomotivami a v 60. letech je na některých tratích nahradil. Z pražského hlavního nádraží se speciální vlak vydal směrem k Lánskému zámku a představitel prvního československého prezidenta v něm nebyl sám. Cesta to byla úžasná, já si přiznám, že tímhle směrem jsem vlakem ještě nejela. Samozřejmě ten historický vagon, kterým jsem jela, byl velmi příjemný. Víte, se mi líbila, ono to bylo poměrně dlouhou dobu, ten vlak jel přes hodinu a měl jsem možnost si vlastně opravdu v klidu prohlídnout, jak je ten náš kraj krásný. Rekonstrukce přivítání prezidenta Masaryka se konala na Stochovském nádraží. Poté se průvod vydal na 2 kilometry vzdálenou trasu do Lán. Příjezd Masaryka do Lán se vydařil, myslím, že návštěvníci jsou spokojení, takže myslím, že povedená akce. V okolí muzea Tomáše Garrigua Masaryka v Lánech byl po slavnostním příjezdu připraven doprovodný program, například koncert Dixielandové hudby. A samotné muzeum bylo po dobu celého dne přístupno veřejnosti. Já jsem tady doma, já jsem zdejší exponát. To je to, co mám na sobě, až na boty a na cvikry, je všecko majetek muzea, který mi propůjčuje tu uniformu. Tady jsem začínal s rolí pana prezidenta a cítím se tu prostě doma. Lánské muzeum, připomínající život prezidenta Masaryka, navštíví ročně až 12 000 návštěvníků. Stovky jich přilákala právě rekonstrukce prvního Masarykova příjezdu vlakem. Ta se konala u příležitosti oslav 100. výročí od založení republiky. Blanka Holoubková, Televize Praha. Už za okamžik uvidíte další reportáže, jen co se podíváme na přehled krátkých zpráv. Ke 3 kontaktním místům pro seniory a zdravotně postižené, která byla ve středočeském kraji otevřená od července v rámci pilotního projektu POSES, přibude v říjnu letošního roku další, a to v Benešově. Provozovat ho bude pečovatelská služba okresu Benešov. Dosud se do projektu zapojila Mladá Boleslav, Nové Strašecí a Poděbrady. Manžel hejtmanky středočeského kraje veřejně vysvětloval novinářům, za jakých podmínek využívá služební vozidla krajského úřadu. Reagoval tak na nedávnou kritiku, že auto své ženy používá i pro vlastní potřebu. Doprovází mi Jarku na akcích, kam je zvána, to je vše. Na toto služební auto existuje smlouva, která upravuje naše povinnosti směrem k soukromým jízdám. Tyto jízdy musíme vykazovat a samozřejmě uhradit jejich náklady. Středočeští zastupitelé budou na svém srpnovém zasedání opět schvalovat poskytnutí dotací ze Středočeského fondu obnovy venkova. Malé obce a dobrovolné svazky obcí tak budou moci peníze poskytnuté krajem využít na projekty související s výstavbou či modernizací technické a dopravní infrastruktury, občanského vybavení i zlepšování veřejných prostranství. V září se seniori a handicapovaní v Mladé Boleslavi dočkají služby Senior Taxi. Díky tomu tak budou moci za symbolických 20 korun pohodlně cestovat k lékaři, na nákupy nebo na úřady. Seniori a handicapovaní v Mladé Boleslavi budou moci již brzy využít takzvané Senior Taxi. Díky této službě se dostanou za symbolických 20 korun například k lékaři, na úřad a nebo na nákup. Pro současnou chvíli máme stanovené cílové body, to znamená státní správu, hřbitovy, kostely, zdravotní zařízení, cokoliv, co se týká jakoby služby, sociální služby, zajištění pro toho občana. Služba Senior Taxi bude výhradně určena lidem s trvalým pobytem v Mladé Boleslavi starším 65 let a držitelům průkazu ZTP nebo ZTPP. Pro její použití bude třeba takzvaná městská karta. Ta v současnosti slouží například jako jízdenka pro městskou hromadnou dopravu. Tou městskou kartou, kterou už vydáváme na různá jiná zařízení, tak se buď to, když ji klient má, rozšíří bezplatně a tomu taxikáři se identicky načítá na PDAčku, že nastoupil ten klient, když vystoupí ten senior, tak se zase odpípne a načte se nástupní a výstupní stanice a ten senior vždycky zaplatí jenom 20 korun.
Cena 20 korun se vztahuje na jednu jízdu a není závislá na počtu cestujících v autě. Službu pro magistrát, který hradí zbylou část, zajišťují nasmlouvané taxislužby. S taxikářema, který jsme oslovili, bylo jich řádově 45, se přihlásili v současné době 3, ale je to otevřená záležitost, může se kdokoliv přihlásit. Senior taxi v Mladé Boleslavi doposud chybělo, a tak zavedení služby místní obyvatelé rozhodně vítají. No, já si myslím, že to je dobrý, pak já zatím jezdím na kole všude, ale možná, že v budoucnu. Jako jo, já to schvaluju, to jo. Oni říkali, že to bude platit takhle pro ty starý lidi, do kterým to by byla strašná výhoda, když auto nemáme a v záchranku kvůli tomu každému polovině volat nebudu. Senior taxi v Mladé Boleslavi prochází v současné době testovacím provozem a pokud půjde vše podle plánu, bude služba dostupná od září tohoto roku. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. V Nezabudicích se slavilo a bylo opravdu co oslavovat, protože šlo rovnou o dvě významná výročí. 130 let uplynulo od založení Nezabudického sboru dobrovolných hasičů a 910 let od založení samotné obce. Ve Středočeském kraji žije přes 1 milion 300 tisíc obyvatel. 74 z nich má trvalé bydliště v Nezabudicích. Z toho je 35 hasičů a to, co bych popřál, aby počet hasičů byl stále vyšší. Každý druhý občan Nezabudic je tedy dobrovolným hasičem, to obec vítá. Musím říct, že jsem za to velmi ráda, protože pomáhají při všech brigádách a zvelebování obce. Sbor dobrovolných hasičů je v obci už 130 let a samotná obec letos oslavila své 910. výročí od založení. V rámci této dvojité oslavy byl připraven bohatý program. Nechybělo uvítání rodáků a přátel obce, položení věnce k pomníku padlých, ukázky zásahu hasičů anebo koncert v kostele. Oslavy se mi líbí, jelikož jsem taky členem dobrovolných hasičů. Bylo to velice příjemný, krásný ukázka jak hasičské, tak ty letecké techniky. Zábava je hezká, ne? Když to vidíte sama. Nezabudice mají svou kroniku, do které jsou pravidelně zapisovány výjimečné události, ke kterým v obci došlo. Jednou z takových byla třeba návštěva kardinála Duky. Od roku 2012 jsem kronikářkou, přede mnou už byly další v řadě. K Nezabudicím patří i jedno zajímavé a léta hojně navštěvované stavení. Je tady hostinec u rozvědčíka, ten je velice známý zájezdní hospůdka. Tento hostinec vybudoval Jaroslav Franěk, rodák obce, který je znám z knih Oty Pavla. V obci před 20 lety vznikla pamětní síň Jaroslava Franíka. Ten byl v roce 43 za aktivní zapojení do protinacistického odboje popraven. Blanka Holoubková, Televize Praha. Včelařský spolek v Novém Strašicí patří mezi jeden z nejstarších spolků u nás a ještě donedávna neměl pro svoji činnost k dispozici žádné prostory. To změnilo vedení města, které poskytlo včelařům k užívání jeden z nejstarších domů ve městě. V Novém Strašeci je jeden z nejdéle působících včelařských spolků u nás. Funguje tu přes 110 let a ještě donedávna neměl pro svoji činnost k dispozici žádné prostory. Vedení radnice proto nabídlo včelařům k užívání téměř nejstarší dům ve městě. Bylo nám líto ho zbourat, protože je to domeček z nejstarší zástavby. No a tak jsme přemýšleli, no a nakonec jsme přišli na to, že bychom ho mohli pronajmout nějakému spolku. No a ty včelaři, to se úplně ho nabízelo tady. Včelařské kroužky pro děti byly jedním z podnětů pro získání domu. Ten sice prochází rekonstrukcí, ale včelaři v něm už teď mají potřebné zázemí ke své činnosti. Začal to tím včelařským kroužkem, kde jsme školním rokem 16-17 začali tady to budovat hlavně pro učení včelařského kroužku, ale už se sem přinesla i spolková činnost. Jo, jsou tady schůze, jsou tady školení pro začínající včelaře, bude tady zázemí, kde se budou moct začínající včelaři vytočit med, kde se bude moct pracovat vosk, kde se bude prodávat regionální med. Ačkoliv se to nezdá, tak proces výroby medu a včelařství celkově je poměrně náročné a včely je nutné vždy alespoň jednou týdně kontrolovat. Musíte tak nějak kontrolovat, třeba stačí jenom taková vizuální kontrola na tom česně a podle toho poznáte, jestli v tom čestvu, jestli něco v pořádku nebo není. Když se vám něco nezdá, tak si ty včely jako můžete jenom z vršku to otevřít, protože tam je taková folie, tak přesto uvidíte. A pak, když je v období snůšky, vlastně taková ta vrcholná sezóna, tak to chce fakt jednou za těch 14 dní i jakoby kontrolovat, jak jsou na tom svou snůšku a ten med vytáčet. I přes náročnost je o včelařství velký zájem a během letošního roku se do kroužku přidali 3 nové děti. Jejich počet tak dosáhl 14 členů. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.
A to je pro dnešek vše. Loučíme se s vámi a těšíme se na viděnou příště.